No tak chlapče, válej to pořád, jau, ty vole, jau vajs, jau vajs, jau chlapče, to vole. Krásný den naši, ano, naši. Naši, nazdar, dámy a páni. Udělá jogu. Masitá yoga. My vás vítáme. Ano, my, já, on, Lukáš číslo jedna, ten původní Lukáš. Já, on. Je to správně, ano, neboj se. Vítáme vás, ale už jsem v pohodě. Ale udělá jogu. Vítáme vás u videa z hry Just Die Already. Neboli, no tak už zhebni, no tak už cítí, sakra, umři. A tam hrajeme za nějaké důchodce, aha, které si můžeme vybírat. A já bych jenom chtěl říct, jo. Za prvý, my se potom prostřídáme. Lukáš bude hrát asi většinu času toho, co tady budeme spolu hrát. Nikdy jsem to nehrál. Ano, já jsem to naopak hrál a dokonce jsem z toho natočil video. Je to půlhodinový video, který je na kanálu pro členy, pro pletený kulchy z bambulí a se svatozáří. Takže pak, když ho chcete vidět s předstihem, tak se můžete stát členy mého kanálu, případně počkejte a video potom uvidíte se zpožděním. Staňte se členy, je dobrý. Staňte se členy, říká to i... Exkluzivní obsah. Říká to i OG Lukáš, takže OG, to... OG, který takže... na videa moc nekouká, nemá čas, je furt. Jo. Na videa nekouká, nemá čas, videa netočí, nemá čas, hrát se s ním nedá, nemá čas, někam se s ním chodit nedá, protože nemá čas. Protože někam lítá, že jo? Co se s tebou ještě nedá dělat? No podle mě se s tebou vlastně nedá dělat vůbec nic. Mluvit se s tebou nedá? No mluvit se s tebou nedá jako po delší době, jo? Když jsem s tebou pár hodin, tak se s tebou dá ještě mluvit, ale pak už je to horší. Nicméně. To odumírá. Pak už to odumírá. Vrať, je hele! Bomba! Bomba. Je. Hele, taky. TNT. Tady máte, na. Ježišpadia. Ne, neleské věty. Hele, pěknej ten nabirák. Woohoo! Tak, zpátky ke hře. Jak jsem říkal, hrajeme za důchodce. Je jich tam několik na výběr, takže potom si můžeš vyzkoušet někoho jiného. Tohle to je Stanislav se jmenuje? Stanislav. Asi jako vlastně jsou stejný, ne? Není jeden jako lepší nebo vlastně. Asi bude to samý, ne? Myslím si, že. My jsi říkal, jestli na nás někdo neťuká, ale ne, je to ve hře, tak dobrý. Potichu. Vlastnosti budou asi stejný. A hrajeme za důchodce a úkolem je. To je taky ve hře, že jo? To vypadá jak nějaký dělník. Když má tu. Au. A úkolem... Dobrý, já teď trochu vyteču. V pohodě. Pan řidič, počkejte na mě! A úkolem je se prostě co možná nejzajímavějc zabíjet. Hledat v tom světě tyhle ty tikety, jo? A prostě plnit takový úkoly, který máme tadyhle v tom bucket listu, jo, kde tadyhle já si můžu dát claim everything, což jsem všechno měl zatím teďko to, a tadyhle prostě, já nevím, několikrát bouchnout, hele jo, použij prostě 50krát výbušninu, jo, má to odstupujení levelem a použil jsem 26krát, prostě, to je to předchozí video, který jsem hrál, za mnou je červená barva, protože krev, že jo, je tady se mnou červený Lukáš, protože, se mnou. Protože krev, jo, ty jsi říkal vlastně na začátku, než jsme začali, že máme jako hodně podobný odstín, že jo, my jsme úplně jo, přibliž se jenom, ať je to vidět, no, jo, tam vůbec není vidět vlastně, kde končím já, kde začínáš jako ty, tvar té hlavy je úplně stejný, jo, tvar té hlavy je taky úplně stejný, no. Čelist, jo, všechno, no. Tak. Jo, i vlasy mám. Martin je takový vyřezaný. Já to jsem víš, takový vyřezaný z plášť. Do kuličky. Hele, tak tadyhle ten válec, ten se dá vzít, jo. A já jsem teda říkal, že tě naučím, jak se to hraje, jo. Kvečkem, Ečkem ovládáš jednotlivý ruce, jo. Fkem můžeš dělat bu, jakože fakt bu, ukážu. Okay. Jakože jde mě jako vylekat. Auto asi nevylekám, to se mě asi nelekne. Tady nějaký popeláři by mohli být. Hele. OK, tak teď neudělal bubu, teď tady tancuje, dobře. A ne, on mě, ty vole, on mě hodí do popel. Ne! Jseš pod tím. To si děláš strandu, ne? Jseš pod tím. Jsem, no, ale tak on, no. Jo. Ale, ne. Ne, hází mě, hajzle, je. Jak to ten malý vždycky hodí a schová se, ne? Jak by to měl boku, zazoruju. Já to vidím, no. No, OK, nech. Já se jim pomstím těm svňákům, jo, sleduj, počkej. A přitom tě to budu učit, takže to je, Fkem děláš bu, jo, on se na nás naštval asi kvůli tomu. Rkem spadneš a plazíš se,
nebo dělá žížalu, nebo, nebo nevím, jaký zvíře chodí takhle. A X-kem se resetuješ v nejbližší popelnici, jo. Což jsem udělal, jo? Tím se vyléčíš, ale všechny věci, které si v tom světě udělal... Mezrnkem, tím skáčeš. Ale všechny věci, které si v tom světě udělal, tam je truhla. A neviděli jsme někde klíč? Jo, viděli jsme klíč. A všechny věci, které uděláš v tom světě, tak i po tom resetu zůstanou. Jo? Jenom. Tak já se tady pomstím tomuhle tomu chlápkovi. Ale X-kem. Láš si R-kem. X-kem se... Ha! Nelezkem je, vole! Nelezkem je! Nelezkem! Oh, ty kráso! Mňamníka! Ty kráso, ale to je... To je asi spíš jeho. Asi jo. Se rozložil. Hele, a já bych si tady chtěl vzít to střevo. Dobrý stříkanec. Ne, to není střevo, hodit, zahodit. Střevo. Ne, to není střevo, to je noho. Střevo. A, to je ono. Budem někoho zmýdlit. To jde, samozřejmě, jo. Záleží na tom, v jaký ruce to máš, takže podle toho používáš... On je tady znova, hajzdle, hajzdle, jeden. Podle jo, toho používáš... Ečko je pravá, jakože pravý mišítko, kvěčko je levý mišítko. No jest, jo, jo, přesně tak, chápeš to dobře, jestli jsi to řekl dobře, tak to chápeš dobře, nicméně. No. Ne, nevím, to je jedno. Takže tak. Takže tohle by bylo rychle k tomu, k ovládání. Já tady ještě chvilinku jenom něco projdu, jo, protože... Na šálu, jo? Masová šála. Au! Jak tu byla? Ty kra... Ježišmarja, to... Mě hej, tam... očičko. No, oko mi tam to... Hustý. Hustý, no. Já tady ještě něco... Ty auto jsou nějak nepostižený. Auto jsou hodně... Počkej, já ho zkusím chytnout, jo, schválně, jestli to zvládnu. Ha! Jo, to prčec. Ha! Ha! Mám... Jo, mám! Můžeš aspoň... se brát? Asi nemůžeš. Cože? Jako říct, asi se... Ne, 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 to nejde, to nejde, to nejde. Aspoň takhle projede město. Jo, tak nic, tak asi, jo. Jsme ho projeli. Co to je tohle? Nějaká krabice, hlavně to nerozumí. Křehké. Křehká krabice. Pozor... Počkej, tak to chce vzít oběma rukama. Tak a nevím, co se teď jako s tím... Já nic nemám. Počkej, já to dám tady na ten hydrant, jo. Tu táhne, kde... A teď to pustit? Jo, jsem čekal, že tak počkej, já na to hodím nějakou trhavinu, ne? Ty vogo, já jsem v tom videu, ty jsi to viděl, že jo, to video, tak já jsem tam zapínal ten větrák. A bylo to úplně na prd, že jo, protože to vlastně nic neudělá, akorát nevím, jestli je tady někde ta baterka teda. Jo, zůstala tam, OK. Tak mě napadlo tam neskákat do toho větráku, ale hodí do něj tu trhavinu. Tak to vzíme, jo. Že by to jako odpálilo, odfuklo. No, že by to odfuklo, no. Baterka je pěkně těžká taky. Tu pak odpaluješ ty, nebo sama se bouchne celá ta trhavina? Ta se sama, jo. To po nějakém čase. Tak, je to tam, tady vezmu trhavinku. Tak, okej. Okay. Tak jako než ona se asi vybouchne, tak dopadne někam. Aha. Tak to jsem dost zklamanej teda. Dobrý, tak já ještě vezmu jednu a zkusím odpálit tu krabici, jo. Ty vogo. Zakopli a rozbili se. No, hodně se tady rozbili. Já tadyhle ještě tajmí, tak přírodně, nevím, co znamená, ale... Tak co, myslíš, že se s tím něco stane? Jo, rozhodí se to na prcám. Ty vole. Tak ty se rozhodil na cimpr. Ty se rozhodil hodně na velký... Bedna vydržela. Na velký cimpr a k tomu i cimpr, ty vogo, jsem se rozhodil. Bucket. Chakára. Fajně. Fajně. Jú, aha. To je takových míst. Hrozně moc, no. Se dá jako zavíst. Jakože, a jsou tady i různě jako skrytý místa, jo? Že, že to není jako jenom... co to je? Plčení? Nábojnice? To je světelný merch, ty vole! Pustý. Jo! Nejlepší hra na světě, pojď sem. Já tě zabiju. Pojď sem. Kasera Star Wars. Pst. Aha. To je dobrý řízek. To je dobrý řízek, ale nejde s nimi udělat, ty vole. Tak počkej, tak já. To hodně kuřátek asi. No asi jo. Pustý. Grillmaster, hele. Ježišmarja, to se grilluji já, ty vole. A rozbiju vám tady ještě popelnici, nebo rozhodím. Je! Yeah. Sorry, kámo. Dobrý, či zase se zasek. Ty to viděl z toho? Ne. To kuře se jsi vylítlo, nebo se z ní stalo? Ne. To bylo v asi těch odpadkách. Že tam nejmlátil, nebo tam bylo celý kuře prostě. Aha, jasný. Upečený. Kafičko, mňami, mňami, mňami. Co, někdo po mě něco hodil, že jo? Ne, to bylo možná tahle voda jenom. Pozor. Koukám, co uváš. A tam jsou lidi nahoře. Tam lítá pán? Někdo na balonku? Tak se střelíme balonek, ne? Hele, klíč by to chtělo. Já tak potřebuji klíč, ale já vím, kde je jeden klíč. A ta je zase tahle bedna křehká. A co tohle z toho? Chcípni, vole.
nebo ty jako něco. A tadyhle, co? A tohle to dělá co? Lukáši, budeš muset hrozně moc obě... Jo, skutřík. Na to asi nejde, co? A, jde? Ty vole, nečekal jsem. Skutrmány. Ovládá se to dobře, určitě. No jo, výborně se to ovládá, ale můžu řezat přitom. Jo, to řídíš to normálně, jo? Jo, řídíš to dobře. No, asi jo, ale on jak jezdí přes ty koleje, tak hrozně jako bumpruje. To... Já jsem si říkal, jestli blije. Vytírá blitky asi. Travaj, no, dobře. Ten naskladňuje. Ty vole, já to zní hrozně hlasitě, že je to? Mm. Co tady? No, ale to budeš objevovat všechno ty. To... Jú, zapálit a proskočit ohnivým tím. Ne, můj meč. Jo, možná, že já jsem se držel jednou rukou, tak možná proto... Ne, kde je můj meč? Myslíš, to bude zapálit? Nevím, zkusíme. By mohli vlastně... Mohlo by to jít zapálit, ne? Ale možná budeš potřebovat nějaký. Ne, tak to asi není zapálit. Ty vůbec nevím. Ale... Jo, aha! To bylo, takhle. Hele, ale tady já jsem vlastně začínal, tadyhle je ten můj pečovatelák. Aha. Jo. No, Lukáši, OK, hele, tak tohle já ti všechno nechám, jo. Ty si tady budeš hrát, já na tebe budu koukat, budem se prostě bavit, bude to tohle to bude takový jako pohodovější video. Taková odreagovačka. Taková odreagovačka, přesně tak, jak říkal Lukáš. Potom, pokud... Ty vole, tady věcí. Pokud se vám to bude jako líbit hodně, tak samozřejmě palec nahoru, budem za to hrozně moc rádi, ale hlavně no, uvidím, že chcete tuhle hru, krom teda toho videa, který už je natočený, krom tohohle z toho videa, takže bude další a to bude zase víc taky prostřihávaný. Jsem byl takový jako bonus. Vidíte mě i po dlouhé době. Přesně tak. A Lukášem, vidíte mě i jako fyzicky. Přesně tak. Lukáš mi to prostě... Ale... to je zapálený vůbec. Vidíte můj face po dlouhé době. Máš helmu, si myslí, že tě to ochrání. No. To chtěl říct, málem ochránilo. Málem ochránilo. Hej, je tady to hrozně moc nedělání, takže my se teďko jenom... My se teďko jenom rychlostí tlesku přehodíme a jdeme na to. Wow, to byla rychlovka teda. Tak ty hele, tleskneš, netleskáš. Takhle, že... No. Aby si to ještě trošku zčervenal. Jo. Tak Lukáši, je to před tebou, je tato ta hra volná, bacha tramvaj ty vole. Tato hra je před tebou, tak si to snad užiješ, bude to zábava, doufám. Jo, hlavně nešlápni na, ty vole, pozor, hrábě, hlavně na ně nešlápni, víš co, to by mohlo udělat, způsobit něco hrozný. Tady, počkej. Kaktusy, ty vole, tady. Tady se nabízí, ryba tady leží, tady se prostě nabízí takových věcí. Klidně ho tam nech, to nemusíš nosit, že jo. Nebo si ho odnes do svého pokoje v tom, v pečova. Ty vole. Já jsem teda nevěřil, jestli mi to fakt jako něco udělal. Já jsem taky nevěděl, jestli to něco udělal, ale vzhledem k tomu, že jsem tu hru hrál hodinu, tak jsem čekal, že to něco udělá. Hej. Tě zahodil, že jo? A tam má nějakou pilu, nebo co? Jo, tam je ten zastřihávač těch. Můžu vlastně to? Můžu mlátit jako minimum? Nemůžeš asi. Já můžu jako no, to možná. Když máš nějakou zbraň, když máš nějakou zbraň v ruce, tak můžeš. To nevypadá dobře teda. Ej, čová ti kost, kámo. Zdeneš lepáka. To nemůžeš. Můžeš hrabat tak akorát. Jo, jakože... Třeba to může sejmout tramvaj. Ale je tam ten... Always. Always. Zastřihávač těch. Tadyhle vidíš? To je vidička. Plotů. Jo. Tak pojď. Asi ještě druhou? Druhou? Rukou chytni? Nejde? Ne? Mm. Ne, okej. Okay. Ježiš, to bude brutální. Tak ty jsi mě vyhodil, jo? Bastarde. Dávej! No, vole, ten si tě podal. Řízl do krku. Počkej, dostaneš rybou. Co po prvních asi dvou minutách na tu hru zatím říkáš? Jo, paráda. Paráda, že jo? Do pytl. Víš co? Není to. Holemku. Já ti tady v obědu, tak ty nic. Vole. Jo, ty vole. Můžeš pochcat, hele. Nevím, co jsi pil, ale můžeš je pochcet. Nebo možná víš to, důchodce, že on se s tím bohužel nedá... Jo. nedá chodit, no. Jo. Teď se mu vysměj, protože to je... Já vlastně, když se respawnu, tak budu celý? Jo, budeš celý, jo. To je právě smysl toho respawnu, že jo, tadyhle.
Jo, určitě. Jo? Ale možná já jsem se držel totiž jednou rukou. Ne, asi je to blbý takhle. Je to stejně blbý, že jo? Zkoušíme. Já jsem jezdil přes ty koleje, tak ono to... Jo, vidíš, že ty je to, prostě... Je to úplně jedno, no. No. Kam jdeš? Nechtěl jsem srazit. Jo? Kanál. Jsem se naskákat? Jo. Pohoda. Pohoda. Zkus dát čelný náraz s autem, schválně. Co to udělá? To bude vypadat. Dobrý, pohoda. Přežil jsi, tak to je... Wow! Pohoda. Hele, pst. Rampa. Rampa McQuack. Jo, jo. Dobrý, no, Luka, fakt se ti dobrý, to povedlo. Jo, jo, nejlepší, mě to nejlepší. Mě to trochu rozhodilo, tak tady. Nejlepší z nejlepších, pane! Tak. Nemá to nějaký nitro? Asi nemá, co? Tak, hele, je nám. Hele, dáme tiket. To by zase vizí to oko. No, hlavně vizí motorka. Do pytle. Tady v té, hele, tam v tom je tiket. Já a vedou jsem... k tomu dráty, Lukáši. Musím pustit, počkej. No, tak se pust. Pustit a pustit. Hele, tiket a vedou k tomu dráty. Takže baterku... Někam nahoru. Ta, ty vole, hodně nahoru. Asi nemáš vyskákat podle mě. Tam byla nějaká podle mě jako lepší cesta, ale nevím. Asi no. Se nechytne, co? Jako... Ne, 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 nedá se chytat, no. Hele, já se res... Resto? X-ken. Aha, restoni se. Tak. Je to za tebou, za tebou. Tak, tamhle. Tak, hele, jak to tam vede, ty vole? Já to vede. A to vypadá... Tam se stane, já jsem nedá nikdy moc dostal. Já nevím, člověče. Někdo dá si vyskočit. Možná třeba na tom A jestli třeba do toho nestačí třeba střelit, víš co, nebo něco takového. Zbraň. Zbraň se dají v automatech kupovat. V těch automatech. Jo, jo, jo. Tam se to vydá. Automat, automat. Tamhle jsou automaty. Wuuu! Zrychlíme. Bacha na to, jo. Pohoda. Ty vole. Jsem ani nečekal jsem teda. Jsem si šlápnu. Jo, jasně. To poznáš, ne? Ty růžový přece. Salám? Jo, to je jedna ze dvou, tak už jsou tam potom i nějaký dole. Možná, že... Dolů, dáme máš já jsem čekal právě, jestli... Můžeš na to kliknout myšítkem, dáme máš dolů. Stejně, ale... Ne? To hlavně se teďka nedělá, musíš ho šipkovat. Oh, zajímavý. Tak proč je tam jedna prostě... ze dvou? Nebo... Tak máš asi jako dvě zbraně tam fyzicky? Nevím, nevím, tak si zkus vzít ten revolver, no tuhle zbraně a zkus do toho střelit. Počkej, když se schlachla jenom, načku tam jenom. Jo a máš to, máš tři nesebraný odměny v tom bucket listu, tak možná tam budou nějaký nový zbraně, tak dej escape, dej Bčko. Bčko? Aha, a tadyhle dej claim everything, to Zko. Aha, jasně, ok, blablabla. Dobrý. Jarda, sebral tři jardy. Jarda tady. Grillmaster. Grillmaster. No. Tady bych musel pamatovat ale někde. Na jídlo musím asi co? Cože? Nebo jsem je odemkne pamatovat? Odemknul se ti, teďko můžeš tady koupit. Je paráda. A vlastně peníze jsou někde nějaký? Ne, ne, ne. To je jedno, prostě. To je jedno. Jako na to je, tak to můžu. Přesně tak. O, takže počkej. Jako Ečko plameňák. A Ečko zbraňák. Ne, to nic. Jsi na, dolů, no? Už to tam bylo. Kurdeš. No, dobrý. Tak pojďte, hoši. Tak zkus, jestli když střelíš do toho, tak jestli to něco udělá. Já si trochu myslím, že neudělá. Ale třeba. Hoši, opatrně tady. Opatrně s tím. To, brutální, no. Tak, tady nic nepojede. Došli auta. Došli auta, no. Takže tadyhle do toho zkus střelit. Možná dovnitř, no. Tam je čulítko, tak. A nahoru. Ne? Jo, to mám bazu asi na jo, jo. Pomenovat musíš? Můžu to zkusit jenom jako, že ti tam takhle shrábnu? Je to stří takovýhle kuličky, jo? Zajímavý. Jo, ono to, jo. Tak nevím, no. Tak asi nic, člověče.
Já jsem si myslel teda, no, že jako to nic dělat nebude. Tam možná se s tou něčím vyzkoušet, to možná, ale tak tady, to je podivný. Nebo tady přes nějaký ty prkínka, přes ty vogo, nevím, no tak jako možná. Ale tam asi nevyzkoušíš, ne, pak zítra verzi. To asi nevyzkoušíš, no, a tady je nějaký jako zamčená část města. No nic, ale nechám to na tobě, to třeba tam bude vchod tamhle tudy. Máš plamenomet, můžeš si vyzkoušet, cože? Auto. Jo, jasně. Auto Valendos. Tybo, tady. On má v sobě díru ve střeše. To auto má v sobě díru. Takže jo. Asi. Co to je schválně? No tady to, jo, aha, ok. Jsem čekal, že to nepůjde teda, no. No? No jasně. Objevil jsem nový místo, super. Paráda. Paráda. Už také tady toho málo. Ježišmarjo. Ty, co to je? Bosalvi. To tady asi nejde. Ježišmarja. To je jak v Poustlu, ty ne, takový ty, nějaký takový ten, co myslím. Jsou míromilový mnichové, ne, nepoznáš přece, to je jasný, ne, úplně. Vždycky starou. Tak jo, dobrý, jedem. Asi X-ko, no, musím dát. Bucket list? To můžeš, tam máš určitě nějaký splněný. No. Ty tětík, za to jsou nějaký věci, které si můžeš kupovat v jiných automatech. To jsem ještě ani neskoušel. Hej. A teď je úplně zabili, takže X-ko, a měl by se svobodit tady. Já jsem ani nevěděl, že tam byl mezi tím. Jo, tak asi... Jo, jsi tady mezi nimi. Ne. Ale asi v pohodě. Klíč? Klíč bys si potřeba. Nebo to, jestli se v odsaď těko dostaneš, ty. Protože jsi se sem dostal tak pokoutně. Víš co? To nejde. Na tohle místo ses dostal tak jako pokoutně, víš co? Tak jako, jestli se v odsaď vůbec dostaneš. OK. Dobrý. Jo, OK, super. No, a teda tím pádem můžeš zkusit jako přeskákat, no. Střeše. Ty vogo. Jestli to půjde? Tak věříš mi nebo ne? Ne. Věř. No, pínavý teda. Tak. Nevyskočíš, že jo, prostě. Jakože, víš co, tady nemáš kam vyskočit. Hmm. Tak se koukni do těch zenových zahrad spíš. Okay, já když půjdu. Hele, třeba se tam... Když půjdu, tak to... Lukáši, třeba se tam potom dá, že máš nějaký, já nevím, že máš nějaký ten jetpack nebo něco takového, že si odemkneš. To jako určitě bych se nedivil u téhle hry. Takže... To sakra. To je, vem si jí. Tak. Jsem v pohodě. Hazda, Roši. Zkus tady do gongu bouchnout. Nic. No tak něčím musíš asi. Skrouču ty ruce. Musíš mít nějakou palicu. Svíčka? Bez svíčka? Nejde. Jde. Tady je popelnice. Co to je? Je to nějaký. A tam byl modrý tenhle ten. V těch druhých dveřích naproti. Pardon, s zavalením. Co to je? Další tady takhle? Ne, máme. Tak retard. Ne, tak to nej, to nejbejt, to netahej. To spíš prozkoumej, co tady ještě je. Co to nějaký? No něco, na něco to asi bude, ale... Kde jsi to viděl? Tady, nevíš? Nevím, jak, tady, jak tam projížděla ta kamera. Aha, tak jsi to viděl. Tak tam byl modrý někde, no. Ale já nevím přesně kde. Tady mluví, ale truhla. Truhla se dá, myslím, otevřít bez klíče. Jo, a jenom si dostal progress. Jako nějaký progres něčeho. Bonzaj, no. Do pytle. Těžký je to všechno jak kráva. Jo, no. Tak se koukni tadyhle, co je chtěli třeba... Jo, tam nic není. Uní. No a kde jsem to viděl teda? Jestli jsi to nějak jako, jak jsi to přeskočil, tak jestli vlastně neměly být tady tyhle dveře otevřený a ty vrata z druhé strany no, ještě. To mám být. Jo. To můžeš zkusit zabít, no. Ježišmarja, to je řek. A když střelíš do toho gongu? Ha? Gong master. Jo, ono je to s nima, ono to s nima hází. Zajímavý. No ale jakoby, pálí, že tady nic moc asi...
No právě, protože víš, jak jsi se sem dostal tak jako podivně, tak já si myslím, že tadyhle, jak jsou ty vrata, tamhle ty, tak ty by měly být ještě otevřený, jo. A vlastně nejsou. Jo, tam to pokračuje dál normálně totiž. Víš, tam nějaká ta. No právě, tam je to hodně. A leda se tam dostal přes tu střechu tadyhle, no. Tady vlastně nebyla, tady jsem tady. A když střelíš do týhle, do tohohle divného toho, co to nedělá? Tak já nevím. Svítící koule. Prostě normální svítící koule, že jo? Tak. Taky je tady máš? Jo, mám. Máš? No tak dobrý, tak v pořádku. A tady? Tady potřebujem klíč, no. A te, jo, tak takhle se dostane dál. Tak jdem pro klíč, já vím, kde je. Dá se to nějak dát. Nedá. Ale já vím, kde je klíč. A proč tady tohle sakra? To jenom počkej, aby tě mátlo. Počkej. Lukáši, to jenom aby tě mátlo. Jak jsem se tam dostal? Tamhle přes to přeskákal. Jo, strany. Z druhé strany. Jo. Jdem pro klíč. Já vím, kde je. Já se jenom podívám. Ne, jo, já jsem vlastně na tomhle byl. Na tom. Byl, no. Tohle je jediná cesta ven, jako se vozaj dostat teď v tenhle moment. A přeskočit to tamhle leda. Ne, asi nepřeskočit. Ne, tam do toho okna. Tamhle. Tak, musím naskočit, no. Mohl bys to dát. Dobrý, jsem tam. Seš ta? Je katana! Co to je? Katana. Ale katanu jsem měl. Necháme si zbranit. Jo. No vida, tak seš tady nakonec, si ti to povedlo, ty bogo. Kráče. Co? Bys to musel někam dál? No tak tady dolů. Jo, to seš tadyhle v tom... To jsem tady jo, aha, právě, jo, jsem takhle, právě. Jo. Aha, a takhle? Okay. No takhle. Luxi. Jestli jste dostali zpátky, to nevím. Ale jo, tam je to hřiště potom. To půjde nějak, ježišmarja, to musí nějaký. Jo? Jo, běž tam. Tam asi nic, co? Běž právě. Tam. Okay. Dobrý. A půjde si po střížce, kdyby. To půjde nějak. Jak se přidržuje? To je automaty. No a je to. Takže teď už je to prostě. A jsem vloj. A ty asi jsi vloj. Oh. Wow. Sem se možná mají dotlačit ty koule, no. Mm. Hele, sopka. Hele, tamhle, to no, aha, to je ono. Jo, tak ono to je celý teď. No, jo. Zajímavé. Zajímavé. Tady je ta branka, že jo? Tady je ta branka, jo. No, která je zamčená teda. Tak doufejme, že se odsaď fakt dá nějak dostat, jako. Jo, toho se vůbec nebojí, Lukáši, klidně na to šel. Ono by mě to ukázalo, ne, kdyby to šlo jakoby zmášlout, i když mám plný ruce, nebo ne? To nevím, čověče. Tak to pust, no. Vole. Vypadni z mýho trávníku. Já mám pahelky, ale střílet umím. Teda, jakože umím, ale netrefu si. No to já jsem zavetlání. On má jako helmu, ne? Já jsem přišel o to. Nebo nic si nepřišel, což podle mě úplně v pohodě. Ne, koukni se na nás, koukni se jakoby na nás. Šubar, jo. Všim si z toho, co jsi chtěl. Všim jsem si. Jo, pane. Jo, všeho jsem si všim. Jo. Ale jsi v pohodě docela. Jo, pohoda. Teď už nejseš. Mhm. Kde ses, jo tadyhle, hele, hnedka před ním. OK. Kde mám svůj? Tady. Tady. Tak to je taky brácho. Tak musíš tadyhle, víš co? Jo, takhle. Překáž. To bylo to nějaké dobré, jo? Nezeceď. Já se tam dostanu! Dostanu se tam! No, kde jsem, viď? Jsem malej. No. Jednu ránu, ale nevím, co tady jako uděláš. Nevím. Otlačíš tohle? Vytlačím Jardu. A nevíme, na co to je, ale tak to jsou to, že jo? Elementy. Ale to je jaká tam oheň, voda. Vítr ví, samolepky lásky po kapsu. Radši ne, Lukáši. Tak co je, proč nepálíš? Kdo je? Nějaký zmatenej. Kde je ten loup? Tady jsem. Loupežník. Tady. Hojdejdejdej. To má banjo. Nic, tak se asi nespavnám. Jo. Můžu to zkusit se k němu dostat? Já se tady co to nějak prohodím ručičky, vypadám jako detardíček. Tak, nějaký zbraje tady nemáš už, jo? Okej. Okay. Když se držíš, tak. Jo, on už je takovej... Takovej rezignovaný mi přijde. Ukaž. Nevím, co pro to. Pacha na minu, kámo. Budeš mi bambitku potom. Bambitku? Wuuu! Až zabiješ. No ne, asi nejde zabít podle mě. No nic no, tak můžeš hrát dál. Pořádku. Jenom jsem si to chtěl zkusit.
Tam asi nechoď, se koukni spíš, co tady je dál. Je, já nemám jarmulu, ale. Jakou jarmulu? Na levě. Po mně zase, ježišmarja! Čekaj, já potřebuji ty zbraně aspoň. Tak to jsem na tebe zvědavej teda. A teď se můžeš koupit, tam byl automat. Nechci. Já si tyhle svoje už mám na nějakou tisky. Jednu mám. Druhou. Nemáš ruku na druhou, ne? Tak jo, já si zdechat tu jednu. Když se koupíš, tamhle jsou ty. Okay. Ach jo. A my musíme, jak se kouknu, jestli se dá odsud fakt dostat pryč, Lukáš. Jo, já. Já si taky myslím, že jo. No. Co je tady vlastně? Štíty a takový věci, pilulky. Štítky. Štít by možná mohl fungovat, no. Co je tohle? Svíčka. Co je Romanova svíčka? Nevím. Klaunský nos, hele. To si dej. Paráda, to si dej. Steroidy, co děláš steroidy? Nevím, tak to zkus. Okay. Budu na... Myslíš, když si koupnu další, že budu větší a větší? Myslím si, že ne. Jo? Nebo takovej... No přijde mi, že jo? Nevím, jestli větší, nebo jestli se ti změnily jenom jakoby ruce. Ne, tak takovej, jenom se to resetlo. Ono jakoby, se to jakoby jo. Nějak to. Tak zkusím ho bojovat. Tak teda já se klasovou štít. Aha. Tak, on se dále pravej. Tak. A... No a tak na co ti jsou steroidy, tak když si vezmeš pistoli? Tak potom můžu kdykoliv mátit, vej. No to ti nevydrží dlouho, to mi jenom na chvíli, jo. Podle mě. Jaha, to je. Právě jsem chtěl, abys to vyzkoušel, k čemu, jak jsou dobrý. Pojď. Jo, ale ty nemůžeš vlastně ničem látit, musíš mít nějakou zbraní, jo. Teď vás zapálím, noši. Zadám mě. Pohoda. Tady pomáčí to. Hoďte, hoši, hoďte, roztočíme to tady. Hoď to roztočíme, droužku. Ty vole. Co na tou hru zatím říkáš, Lukáši? Jo, paráda. Baví tě to? Jo, jo. Tak jak jsi zmínil v tom videu, no. Taky prostě připomínal, to jsem vlastně řekl, když jsem to video viděl, že jo, že ti to připomíná Benenet, přesně takým pohybem a tak nějak. A plus ten jako, pain že... mi to připomíná trošku. To já jsem nehrál a neviděl asi. Jo, nějaký, viděl jsi to určitě, no. Tam si odporal tím prakem toho člověka, soba nebo něco, musel si udělat co největší škodu s ním. To jsi viděl. A možná, jo. Pojďme se tady na schodech nahoru, co tam je. Uvidíš se znovu? Já si myslím, že jo, člověče. Zkus je rozstřílet úplně, no, uvidíš. Jsou lahodné zvuky, co? Mm-hmm. Ale jsou z nich salámy. To dobře asi. Asi neobjevěj. Okej. Podle mě jsme prolomili nějak ten... Oh. Ty vodno. To bylo všechno přeskočit. Asi jo, a tam bylo něco na zmačku. A tady se jde dál, že jo, ještě. Tyk. Tyk. Jo, tak to jsem ani nečekal, že půjde, člověče. Ještě tady vám. Jo. Opatrně. Chcem tam spadnout? Jo, chcem. Paráda. Co to je? Oh. Nějaká velká kudlanka? To je nějaká prostitutka, ne? Kudlanka, vole. Kudlanka. Nábožná. Jakože prostitutková kudlanka. Jak se máš? Je! Tady, brácho. Brácho. Já se vám štít, jo? Asi ne. Asi nic. A co je tohle? To jsem já. Jo, tady můžeš jenom když nemáš nohy. Asi. Tak tě to pustí. Nesmíš mít nohy, kámo. Blbý. Tak si lehni a můžeš si nechat odstranit nohy kudlankou. Já to udělám. No lehneš si a necháš si odstranit nohy kudlankou. Jak se odstraním? Půjdeš k ní a ona tě to, ne? Neutočí? A jak hlavně to ono to tak nějak jako jebne. Jo, hele, ale útočí na nohy. Dobrý, tak, kámo, dobrý, máš tak, jenom nohy. Mám jenom nohy, to asi tady nevím, kdo. Dobrý, můžu dál? Dobrý. Můžeš. A nejsou tam nějaký jiný varianty? Že tam budou třeba, že když nemáš hlavu, nebo něco takového, ty další, že tam jich je spousty. Nohy? Nohy.
Hele, a tam je vedle ní ještě? Tak nevím, jestli to bude bouchat, co myslíš? Vypadá to bouchavě, co? Vypadá, já že nemám... Máš tam nějak tu pistol? A myslím, že bude stačit... Tak jestli to bouchá, tak bude stačit pistol, si myslím. Ale je tam vedle ní klet? Počkej, třeba to bude odbouchnout. To nepůjde. Že ne? To si... Jsem skoro jistý, že ne. Jo, a tam je poslední ten? Tam byl, nebo poslední, byl tam zelený. Na země. Haha. Metku. Tu bych se to nafoukla, než jsem... Jo, no. A? A, super, nemáš nohy, akorát co si... Pomoc! Co se toho nedá dostat? Myslíš, že jsi spavl, že to zahřezlo? Cože? No, jo. Ne, no, tak ne, dobrý, máš štěstí. Akorát, že my nevíme... Ne, já mám... Co? Kdo? Jedno, neřeš zbraje, to si koupíš. Akorát, že my nevíme stejně, co s těma zelenýma věcmi a s těma dělat, no. Salám. Hořák. Hořák, jo. Zapomenu. Usmaž si salám. To není pánev. Ne! Sakra, co to nechtěl, co to nechtěl. Ale ta pánev. Lukáši, to byl talíř, to nebyla pánev, mimochodem, ale... Lukáši, hoříš. Já vidím. Dobrý, já nevím. Neviděl jsi, že jsi tam všechno. Pořádku. Další klíč. To je ale nějak. Měla chodba. No, ale my nevíme, co s tím, že jo? Co to tam je? Jestli, spousty nějaký zajímavých věcí. Jestli to dones na tu plošinu, jak to tam je. Ale nemáme otevřený hlavně ty dveře a teď fakt jako nevím, jestli se odsaď dostaneme. Evo, Ježíš, věříš mi? Ne, zkus se odsaď dostat. Dostanu se. Tak se zkus odsaď dostat. Protože stejně teď tam nemáme otevřený ty dveře všechny. S přehledem, tady přeskočím a skočím přes tam. Aha, dobře. Tam mi hřiště se řekla nějaký, ne? Tak jo, tady dobrý. A tady, že... Jo, tak dobrý. Leze? No, jakože. Pohoda. Jakože. Mount your friends. Jakože leze, ale... Mount your friends, Lukáš. Čekej, já nevím. Ty neumíš lez na žebřík, prosím tě. Lukáš, přidej. Návole, vylez si tam, šikulo. Tak jo. Ale to, že nevíš, jak to... Mně se zasekla pacinka. Ty se máš jako... Co jsem to udělal? Jo. Okej. Okay. Ty se máš jako chytnout a přitáhnout, nebo... A je to takový zvláštní. Nemyslím si. A jsem tam. Voda. Takový prkno. Co je, vole? Co je, vole? Dobrý. Jsem tady. No, jako nic? Teď jsem si, že máš doprava, tak tady přes tu zítku a přeskočíš. Tamhle možná. No, to co snad. To snad půjde, no. Já jsem prosím tě, už mám nahrávat tady v tom. Jo? Aha, dobrý. Jo, tak počkej, tak já skočím tady. Ty vole. Jsme zase někam vlezli, ty vole. Aha. Ale udělej si to tej, ty vole, víš, to vymyslel. A nápad dobrý, ne? Nápad asi jo, no, ale... Ježíš, zase teď je vřívazně. A tak to jenom v obejdi. Jestli to nebude rychlejší. Není tam něco, čím bych se tam třeba jako odpálil? Asi něco. My to podle mě nějak rozbili trošku. Zase ty na to sáhneš, ty vogo, ale už to tady vidíš. Ty na to sáhneš a hra se rozbije, Lukáši. Lukáši, ti věřil doteď a takhle to dopadlo, jo? Ale jo, podle mě tak tam, jenom třeba když pejš z druhé strany, nejde to? Tak tam se dostanou krát. Nemyslím jako z téhle strany, já jsem myslel jako venkem, ale to nejde. No a tady na to, když skočíš. Potom zábrali, kdyby to šlo? Ne, tak jít tam dál. K tom, prostě tam na ulici, já nevím. Po plotu. Po plotoch. To přejdeš, v pohodě. No, v pohodě. Kráče. A. Dobrý. Jo, v pohodě. A tamhle přeskočí. Jo, tam je. Aha, jsem čekal. Yeah. OK, jsme venku.
Říkám, věříš mi? Nevěřím. Ale tady se dá jít dolů. Tři párky v rohlíku. Ježišmarja. Ale co to je? No dá se tam jít dolů, říkám. Někam. Chcem tam jít? No, jo, chcem tam jít! je, Rourka. To je ten sté, ne? To jo? Je ten týpek. Ale to je ta jiná zbraň, podle mě. Ježiš, vem tu zbraň, Jo, to je jiný místo. OK. On ti něco řekne, tak se s ním promluv. Co to je? Výbušná chobotnice? Protože proč ne? Nevím, prosím vás, řeknete mi něco k tomu? Jo, on řekne, že to je zbraň s výbušnou chobotnicí, ty vole. No, to odklikej, to nás nezajímá. Blá, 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 jasně, dobrý. Zajímavý. Oči. Oči. Hustý. No a dostaneme se odsaď pryč. Jo, to rohrou určitě. To tímhle možná. Nedá se to rozbít? Nedá, no. Dobré. No tak nás dostaň pryč, Lukáše. Nebo sebe. A. Ah. Ale no. Co to... Jo, ale možná, že když si čepice radši. Že když si měl, tak si ji budeš moct možná koupit v automatu. Už to nevím. Mhm. Tamhle parky. Dálnice tak vypadá míru milovně. Mm-hmm. Kolo. Yes. A na dálnici, kámo. Ring of fire. Co je? Šulíni. No. Gang prodavačů párku v rohlíku, ty vogo. Nechci. Pustíš mě, jako? Nepustí tě asi. Musel, až budu padat, tak se rychle zvednout. Tak, a utíkat. Na blíží dobrá, chodí na spadu. Vem si to kolo a jít na dálnici, to chci vidět. Mám ho, ale dobrý. Jeď. Já jedu, se snažím. Ečko, jo. Já zvoním. je to dobrý. Můžu to zkusit? Jo. Ach jo. Dobrý, hnedka se mi to povedlo. Čekaj, já je něčem... Vole. Kdyby se pojede do toho tunelu, ona takovej jakože... Šedivej ten tunel. Ne, nech mi bejt! No. Moje klouby úplně nefungují jako zablada. Jak srnečka, si nejvezmu nějakou zbraň. Ty vole do prd... Blbej ten. Kennel. Co tu je? Plechovka. Jo, plechovka. To jako baterka totiž trošku. Růrka. Jo, tady můžu jenom... Aha, tam je jenom... Vidíš, jenom kousíček toho těla. Jenom, to jenom močák. Močák plný močák. Tak. Není to tady. Ale tak to je jedno, tak já je s plamenometím. Ono to tam bude... Určitě, že se to odemkne něčím. Já s plamenometím. A ty vezmeš to kolo a pak jdeš na dálnici. Jo. Jo, protože to je to, co mě zajímá. Já se bojím, že se nikam nedostaneš, tím tunelem. Jakým tunelem? No tunelem ne, ale mě jde jenom o to, co se stane, až pojedeš na kole na dálnici, víš. No, možná mi to trošku, jen tak jde. No právě, tak o tom jde. Parazíčko vzkuje. Vem to. Ty vole. Co to je znova? Haj. Jsem tě zachránil, ale mačetu položil. Prosím, ne, já jsem... aspoň pár rohlíků. Nevím, jestli nám ty kobe bude jezdit... Ne! Ne! Co to spadne vůbec? Kde je zbraň? Ty vole! Tak nohy moc zaskuto nepotřebuješ, jenom nevhodnou. Na kole. Na kole. Urážím kilometry, já na kole, urážím moc. To je něco jako, to je od toho, který udělal stávku DJu, nebo co? Je to stávka DJu. To je poschodok, ne? Jo, takhle. Jo, je poschodok. Jo, takhle. Je to stávka DJu, jen ticho se valí z drbáku. Je to stávka DJu, jen ticho se valí dál. Znáte to? Ty vole, oni auta bouchají. Znáte stávku výčejí? Tak. Máš to. Ok, tak pojedl si takhle zbraň. A rychle.
Oj, jedeš, pojde, díkej. Natanguj. To je kolo, Lukáši. Tady je pumpa. Gas. Tak, věď na dálnici. Untala gasolina. Já, jak jsem tě zachránil kolo. Ty se držíš nějak kříž? Ne, držíš odpohy, když máš se křížem. No já jsem se držel křížem. Je to plávka. Vůbec se toho neboj, normálně tam. Dobré, jedu. Je. Pohodě, jedu. No pohodě. Jedu si zesela dál. Jajajaj. Jajajaj. No. Hele, a teď můžeš. Už se odrážím. Už nemůžeš. Co můžu? Že jsi už byl jenom ten močák, víš? Močáček. Takže jsem myslel, že můžeš už. Pohodě, je bezpečí se vyjaraný. Dobrý fičák. Pohodě. Když víš jak na to, tak chci dát. Je. A na klíč. Na klíč. Tak si otáhni. Sakra. Ukáži? Pojď se mnou. Ukáži. Jo. Proběh 105. Počkej! Jsem tě říct, ať zavřeš oči a proběhneš to naslepo. OK. Jo? Ale tak se restartuj. Restavni se. Tak. Mám za svodidla, abych aspoň byla... Jo, za svodidla můžeš. Nebo takhle, takhle začni, tak to bude dobrý. Tak. Zavři oči. Počkej. Nasměruj se tam a zavři oči. Já budu kosekrém, ať jsem mimo ten slow. Víš tak? Jo, jo. A já ti řeknu, kdy skočit, jo? Jestli se tam náhodou dostaneš. Aha. Vum, vum. Vidíte, přijede mě to? Dobrý. Tak, můžu? Můžeš. 3, 2, 1, teď. Nebo já koukám, fakt můžu. Skákej, jo, potom. Podle zvuku si myslím, že ta je dobrý, mě... jsi tam? Jo, dobrý. Jo? Sice, to, co jsem potřeboval. Tak... Jo, tak teďko zpátky s tímhle, to je jednoduchý. Ty krásu. To je docela velký město, co? Říkám se jenom, že rozjídnout. Ty krásu, to je obrovský, jako. To je dobrý, ty jo. Ale pojím. Já si myslím, že lidi by měli dát palce nahoru, že jo, aby bylo další video. Pak. Ale tak teoreticky jako tadyhle se můžeš oddělat a potom se dostaneš tam a zjistíme aspoň co tam je. Protože já jsem do žádný ještě nevlez. Takových strážek a jako seš zatím v pohodě na úroveň. Dobrý, a teď pryč. Tak dobrý, pohoda, hele. Ty teď si jde nějaký auto na máš spousty životů, takže je to dobrý. Kapičky krve, poslední. Tak hele, jak se tak říká, na zdraví, jo? Zdravíčko, no jo. To pak pečený kuře, jenom v jiných barvách. Dej si, no. Stripsík. Teleport? Je. No, ne, výborně, ke krokodýlovi. Mi to připomnělo dnešní Game Beast, trošku. A tam je tiket. A teda, že já se tam, jak se tam napadá? No, blbě, podle mě. Třeba se rozhodl, protože... Na krokodýla musíš skočit. Já se, já se. No, jo, jo. A ne, dopusti, vol. Taková věc, pojď. Aha. Jakoby to byla rampa, ale. Dobrý, ale mám zase. Zase započítal jsem. Dobrý. Tady asi stane nic, jenom jsem. Ne, asi ne, no. Takže respawn. Paráda. OK. Ticket by byl a dobrý, a dá se ho dostat pryč, ty vole, my jsme to podělali s těma blbejma vratama, protože tadyhle jsou další vrata, které jsou zavřený prostě. To půjde. Vidíš, tady jsou vrata prostě, a tamhle tudy? No, možná. Ne tudy. Ale tohle vypadá, že se dá rozbít, takový, že to je, vidíš, no? Že je to takový jakože... Nějaký dynamit? Struktura. A tam vlastně je dynamit. Jo, tam je. A ještě jenom tadyhle? Jo, tam se, jo, tak dobrý, tak tam se dostaneš zpátky úplně, takže v pohodě. Dynamit, jo. Tam to je nějaký včelí granát, tyjo, nebo něco takového. Použil ve videu a pak jsem si teprve zpětně uvědomil, že to házelo včelky. Myslíš, že to něco udělá? Ne. Já si taky myslím, že ne. Jsi ani nemusel vylejzat. Jak jde ta šňůra? Hele? Tiket, vole. Ty jsi krvavý černoušek. A co to je? Raketa. To jsou raketový nějaký ty? To je ten jetpack, jak jsem říkal, ty vole. Ty jsi to viděl.
Můžu vzít. Ne, tomu to jenom vyměňuješ. Bacha na teplotu. Jediný co, ale jinak to můžeš... Jinak je to asi. Jinak. Ty vole. Ale jako dobrý, ne? Bacha na teplotu. To bylo rychlý. Hmm. Ale ono to jenom zmáčkneš a ono to letí samo. Aha. Ty to vždycky musíš zmáčknout, abys jakoby pustil jakoby plyn. Jo, jasně. No tak ještě víš, že tam je jeden. Já už jsem... Jo. Oh, toto je Nanuk. Nanuk. Ne, to byl můj Nanuk. Ti přijeli Nanuk, že jo? To byl můj Nanuk. Mohl si aspoň... Je. Jsi zmrnul. Mohl si aspoň stát z země, když to teda začal lízat. Ale třeba tady? Ne. Ne. To rozíčko. To rozíčko. No a teď teda se zvládneš dostat tam k tomu čudlítku. Tam, co jsem říkal, že by se hodil mít nějaký jetpack. Já se tady respawnu. U nejbližšího to je, jo? Jo. Já se tady respawnu, ať jsem úplně fit a zdrav. Jasně. Vím, že tady Rocketmana. Mm. To se potom získá určitě, že se to bude dát koupit, jo? Jo, to zmáčkneš. Ale ti to furt. Jo, takže musíš teď pustit. Jo. OK. Proč to asi nenapádil? Jo, asi jo. Jo, nevím, jestli tady to chceš pouštět, ale... Tak. Hele. Hele, páka. Páka vždycky dobrá. Jo. Co jsem? Jo, dobrý, já jsem jenom bez hlavy, dobrý. No, to si nasadí? Nenasadíš. Nemáš totiž ruce, tak si to nemůže nasadit, že jo? Hele, ale... No, to nedostalo teda. Jo, to, ale ty se tam nedostaneš možná. Jo, já jsem ani tady ne. No tady zazdí to je. Tadyhle. Tak ale jich, kámo, ale jestli je tam, víš? Ta... Ne, tam není. To bude fakt jenom musíš jako držet dvě. No říkám, že to se ti potom odemkne určitě, ale teďko to nemáš. Ach jo. Co vymýšlíš? Co si jde pohledat? Cože? Co si jde pohledat? Jo. Já si myslím, že odpálíš tam tu, tam ten gaz. Myslíš, to si nemyslím, no ale tak, pokud by to bylo, tak by to bylo super. Si to myslel trošku. No, věřeš. Gasolína, běž dál zkoumat. Za chvíli to stejně ukončíme, tyjo. Hele, už nahráme skoro hodinu. Parada. Ne, hodinu ne. Jo, hodinu. Ale počkej, já jsem se napad. Hele, a tadyhle není něco zajímavého? Jo, hele, no, dobře, vidíš. To oni se hází, oni to se přehazují s těma, s balonkama. Proběhnu to, dobrý. Dobrý, no. Voda. Sice nemáš páteř, ale dobrý. Bože, těma se druhou nakřivo. Ona se ti srovná páteř, roste. To je, jen granáty. Granáty. Tak. Víš kam letět? Tak nějak? Jo. Lidíš blbě. Bacha, Dobrý. No to jsem přesně věděl, že... Tím, že jsi takhle debilní, tak... Ale to už skončí. Dobrý. Letíš blbě, jo? Okej. Stávej. To je poslední kol dnešního videa, jo, Lukáši? Už se nám to natahuje hrozně. Tak, to je tam někam, že jo? Doleva potom. No, jdu spolu. Tak léď klidně. Tadyhle to je. Jo. Ty vole, že ono to není jako, že to se to nevládá úplně jednoduše. Letíš hrozně jako... No dobrý, až tam, jako nic. Kvečko. Tak. A teďko se dole otevřel k tiketu. A to je všechno, co jsme chtěli udělat. Dole. Úplně dole? Jo. Dole. Ta velká zbraň se dala vzít? Dole. Tu. Stříkátko. Jo, to je tak vyšší. Jo, to je na to. To je pěst, že jo, vysouvací. Ty vole. No, já myslím. Tady ještě je nějaká zbraň. Jo, tak. Že to je ten. Horn. To dělá bublinky. Musíš ale pustit tu raketu. Ne, já chci. Jo, tam. Jo, pojď ti zase visí, dobře. Aha. Je to dělá balonky. A počkej. Nedají se chytnout? Pust raketu. Pust raketu. Tak si ji vezmeš, když tak. Tak a umrcím tlačítko. No a vyprdni balonek. Aha, a zkus se chytnout, no.
Teď. No a... A když vyskočíš? Ne? Co? Tak nevím, člověče. Teď. Jakože připevnit. Jo, možná k něčemu. K něčemu možná. K nějakému člověku. No, asi jo. Tak tam taky předtím byl člověk pánkem, že jo. Do pytle. K babičce, no, jo, jo. Ječko. Aby, pojď sem. Jo, ale tam ti to vlastně ukazuje. Hele, a když ti to... Ne, ne, můžu? Můžu? No, teďku, ne, jenom klikni tím levým na ní. Můžu? Pravý. Ne, levým, protože sleduji. Vidíš, k tomu já přidám jich víc. Chápeš? Jo, sleduj. Je takhle. Jo, zblém, babi. Tak jenom nevím, proč tam to je to. Já teď čekám. Juhu! Tady se dá pak dělat rozdělat. Hrozných věcí se tady dá dělat. Nicméně, pro dnešek by to asi stačilo, že? Lukáši. Stačilo by to. Musí se rozloučit s lidma, Lukáši. Musí se rozloučit. Jo. Přátelé, dejte palcáty nahoru, pokud ještě chcete někdy vidět Lukáše. Pokud chcete ještě vidět tuhle tu hru. A pokud se vám tahle ta hra líbila. Nebo my jsme se vám líbili. Nebo cokoliv se vám líbilo. Nebo samozřejmě Lukáši. Vypadáš stejně jako to moje světlo, tak komu by se nelíbilo. Tak, přátelé, mějte se krásně, velice vám děkujeme, že jste se koukali na tohle video, doufám, že jste se užili a doufám, jo, ne, já každopádně. Jo, my jsme si to užili moc to super. A doufám, že jste byli rádi, že jste viděli Lukáše. Doufám, no, já jsem vás taky rád viděl, i když vás nevidím, ale já jsem vás viděl. A čau. Čau.